Marcela Joglová vybojovala v maratonu 20. místo na světě, přestože tabulky napovídaly umístění okolo 60. příčky, tak jak se to dělá, takhle velký posun? Tak já si myslím, že spíš bohužel mi pomohlo hodně to, že spousta hlok odpadla, spousta jich skolabovala, doufám, že teda dopadly dobře, že to nebylo nic vážného, ale přesto si myslím, že to bylo hodně o hlavě a to, že jsem vydržela, tak mě to těší, hodně mě to těší. Přesto vy jste se na těch dobrých příčkách umístěvala už v podstatě od začátku na těch mezičasech, tak jaký byl ten maraton, jak byl náročný? Bylo to hrozně specifické, já to asi nedokážu úplně popsat, to, že jsme běželi pohromadě, hrozně se mi to líbilo ze začátku, že to nechtěli napálit, trošku jsem si říkala, že já možná přeháním, že běžím s nima, nicméně já kdybych se už od začátku nechala odběhnout, tak si myslím, že je to úplně ztracený, takže jsem se snažila, že tenhle ten čas byl udržitelný ze začátku, tak jsem to zkusila s nima a jsem ráda, že jsem to zkusila s nima. Měla jste vy osobně nějakou krizi na trati, kdy jste si říkala, jestli třeba už to není až moc? Jako, on to byl celkově těžký závod, že by tam byla vyloženě krize, že bych to chtěla vzdát. Já jsem si spíš říkala, že to nesmím vzdát, takže naopak, ne, jako nebyla tam krize, že bych to chtěla vzdát. Tak. Jak moc to těší, jste 20. na světě, 6. mezi Evropankami, to zní nádherně. Zní to krásně, ještě líbí to znělo, kdyby to bylo regulérně poražený časem, to snad někdy do budoucna, ale jsem samozřejmě ráda za 20. místo. Moc krát děkuju a veliká gratulace. Děkuju moc krát.